Zdravíme vás z Colors of Ostrava, na kterých jsme se všichni ultimátně těšili. A to je mimo jiné vidět i na vašich outfitech. Proto přicházím s legendární otázkou, co máš na sobě a kolik tě to stálo. Všechny z vás odměníme Alcosrow Viper, což je tahle vychlazená plechovka s nádechem broskve. Ahoj, co máš na sobě a kolik tě to stálo? Ahoj, začneme od botu, jsou Janovsky, Digifloral. Ty stály podle mě 60 euro, takže z dnešním kurzu 1500. Kalhoty jsem někde podle mě zebral ze Zary, které jdou tady k tomu trošku jakože loose fit tričku. Já si myslím, že to bylo třeba za 5 kilo, to jsem někde tak jako vybral. No. Tričko je Extra Butter z Happy Gilmore, 25. výročí mého nejoblíbenějšího golfového filmu s Adamem Sandlerem. Totální legenda. Je tady Shooter McGavin, když je nešťastný, že Štícko Gilmore dal poslední pad a v podstatě vyhrál zlatý sako. Hodinky jsem si koupil, když jsem prodal firmu, to jsou Omega James Bond edice, ty mám moc rád, na NATO strepu. Na ruce mám tady ještě Ouru, protože potřebuju měřit, jak moc vypiju a jak málo se vyspím. To jsem odkoukal Martina Žufánka, tím ho zdravím. Čepice byla za 40 euro. Hele, tohle v akci asi Zara 300, kraťasy v akci Zara taky asi 400, tohle jsem si našila, stalo to asi 100, čas a nervy. Boty, Pull&Bear asi 1000, ale mám je fakt dlouho. A honem rychle, už nám začíná pršet, takže Alex, co máš na sobě a kolik ti to stálo? Prosím tě, mám na sobě, tohle tričko jsem si dovezla z Japonska, je to takový vintage Harley Davidson piece, myslím si, že to má pro mě asi nevyčíslitelnou hodnotu. Shortky mám Levisky, myslím si, že cena je kolem 2000 korun. Pak mám tady tu Pradu, myslím si, že nějak kolem 25 000 mě stála. A boty mám Vagabondy, cena je tak 2000 korun. Colors of Ostrava je legendární festák, který vznikl už před 20 lety. Letos přivítal hvězdy jako The Killers nebo Martin Garrix a taky hromadu doprovodného programu, včetně Viper zóny. A tahle perlivá plechovka Viper ve variantě limetka, brusinka nebo nově broskev je na léto úplně ideální. Má 96 kilokalorií a není vůbec sladká. Řekni mi, co si myslíš, že je hit letošního léta a co je naopak out? Hele, já si myslím, že docela do trendu se dostaly tady ty šátky a celkem kukly se nosí, jako na to, že je celkem léto, tak lidi to nosí a za mě je to celkem pěkný. Myslím, že letošní léto je trend oranžová, minimálně pro ženy. Myslím si, že teďka nejvíc se nosí nějaký volné věci, šátky. Já tak jako jdu spíš s tím, jako co se mi líbí, a než bych jako spíš sledovala ty trendy, jako co jsou momentálně jen. Za mě je největší trend být prostě osobitej. To je pro mě jakoby věc, která tady bude vždycky a je to jakoby úplně takový to nejvíc. A co už je out? Co už je out? Já si myslím, že uplý džíny. Ale je to jako, já to moc nemám rád upřímně. Out si myslím, že jsou úplně možná nějaký krátké věci a takhle, spíš jako hodně volného teďka letí. To je taky hrozně, jako záleží na názoru. Já nesnáším obecně kroksy, když jsou teďka poslední dobou všude, tak jako pro mě je to takový no-go. Ahoj, takže vůbec jsem si nějak nedávala záležet, vzala jsem první co a je to asi ze slev všechno, tak 200. Co to je zač? Je to Zara. Tady to je rezerv, tak je asi za 200 padá jenom boty, teda mám pořádný, protože to se vyplatí do nich investovat. Ahoj, tenhle outfit nestál mnoho, tuhle tašku, boji lidi, mám z firmy Upřímný triko. Upřímný triko? Upřímný triko, upřímný triko. Cena 200 pádě 300. Tady ty brýle mám z AliExpressu, 25 korun, což AliExpress. Tohle tričko jsem koupil za 90 korun v New Yorku a nastříhal jsem ho dneska ráno. A tady ten krásný pupíček, třpitivý. Glitter pupíček jsem si udělal tady na festivalu. Korále mám ze Sensei. Byli ve slevě. Merch, tady škola Dance for Life, Opava. Tam jsem tancoval hodně dlouho. Tyhle ty kraťasy mám ze 6. třídy. A v 6. třídě stály kolik? No tak to nevím, to mi nakupovala maminka. A abych jenom nevyzvídala, tak já mám na sobě Kangol klobouk červený, New Belly plavky, Metenet ledvinku, Zara košily by Forget Me Not, Topshop kraťasy, spodní prádlo nenosím a klasický vansky na platformě. Dej nám like a koment, napiš nám do komentáře, který outfit se ti líbil regulérně nejvíc. Vidíme se zase příště. Čus.